Já Dneska dneska. vás vítám u videa Car Dealership Tycoon. Dlouho jsem to nehrál a chci se podívat, co tady novýho. Momentálně to hraje skoro 27 tisíc lidí, což je fakt dost. Takže se tady na to podíváme. Jo, tady vlastně odemykáme ty tycoony, jo, tady ty tycoony, autosalony. Chápu, chápu, ty těch je tady nějak hodně, kámo. Tady mám ty tři, myslím. To jsou další, kámo. Ty to jenom hotovej. To ten taky. Tak to děláme tady ten třetí. Třeba tady. Tak pojď, načti se. OK, 4,5 tisíce, beru. Tak. Mám 100 tisíc. Pokud někdo neví, o co tady jde, tak jde tady o to. Počkej, tak to tady postavíme, když už to. Že tady máte auto. Já vyjdu ven a ukážu vám to. Pokud najdu dveře. Halo. Tak si beru tuto. Teda jdu tu, kde jsem chtěl říct. Tak, tady si můžete vybrat auto. A můžete s tím jezdit. Je to jak Je to jedno, jaký auto si vyberete, ale jde o to. Chci vám tady třeba tady to Ferrari za 258 tisíc. Jde tady o to, že když budete jezdit, tak se vám budou načítat peníze nahoře. Takže OK. Mám hledat části aut na mapě. Takovou, jo, tady. Tady tu věc už jsem dělal a složil jsem z toho, počkejte, tady to auto. Tady jsem si potom upravil a to jezdí docela rychle. A složil jsem to z těch částí, co jsem nacházel na mapě. Tak možná, že to nějaký další takovýhle event, takže se tam jdem podívat. Mezi tím vyděláme nějaký ty prachy tím ježděním. OK. Takže tady je někde nějaká část. Chápu. Toto bude na tom baráku nahoře. Tak ne. Ono to nejprve bylo na nějakém baráku, si myslím. Bereme takhle z kraje. No to může být tady nahoře. Čum, jak to tu bude, jo? Čum, jak to tu bude, ti říkám. To může být ještě vejš, kámo. Tak to ale ne. Strašně velký, kámo. To je strašně velký ten kruh, že jo? Kde to může být?
tak jdeme ještě vejš, ne? Nebo ještě projedu tady ten kraj, protože jsem já spíš tam. Ale počkej, ti říkám, že ne, kur. Nevadí? To vyjedeš, ti věřím. Hajzle, se rozjeď. To otoč. A jeď. Jeď. Ty vole. Si hovoru. To vidím pěšky. Nevadí. Ale tohle to je asi. Vidím to. Vidím to. Tohle, nahoru toho stromu. To proto se nevídu. Výborný. To je to já, jsou to stromů, kámo, tam něco blikalo. Tak pojď, doufám, že to je ono. Yes! Máme první díl. Tak pojď. Máme motor. Takže let's go. Tady už máme model toho auta. Takže si to jdem sestavit. Nebo respektive, kde tam dá ten motor. Pěkně. A teď mám hledat tady nějakou další část, jestli jsem to pochopil správně. Takže tady mám třeba tady tu, jak se jmenuje, motokáru. Ty krása, jsem si vytunil, vole. Podle mě. No nevadí. No tak to si nebudu brát, kamo. S tím úplně nejde jezdit, takže se tady dáme klasicky, ty ve, já nevím. A je to Ferrari. Pojď. To bude tady pod tím mostem, kamo. Spadni do vody. Kamo, já to nechápu. Ty vole. Funguj. Tak vyjdem tady nahoru ještě jednou. Ale tohle. Tohle je asi. Tohle je asi. Nice. Máme to? Tak to bylo rychlý. OK. Jdem to sestavit. Tak, je to tam. A jdem hledat další část. Stavím to Porsche, taky zkusíme za milion. Počkej, kde je to kolo? Ty vytále, tak tam jedem. Počkej, tak to úplně neprojedem, jedem přes most, že jo? Tak pojď. To byl asi až tam daleko, že? No jasný. Kamo to vůbec se natáčí? Tak tady. Jo. To v obědu tady to. Nebo ne? Tak něco jsem to chtěl přejet, že jo? Nevadí? Tak to obědem. Tak já teď vyjdu nahoru. I dole jsem to prohledal celý. A nic jsem tam nenašel. Takže teď se podíváme tady a ještě vejš, koukal jsem, že to jde, takže tak. Stavím mu jenom takhle čtyřkolku, protože potřebuje to pomalejš. Zkusíme se kouknout ještě tady. Tak tady asi tak nic. Ještě to otočím, pojedu na tu druhou stranu. Hej. Kamo, co se stalo? Kde jsem? Kde jsem? Ach jo, tak se dám ještě jednou. Jsem se někam despavnul. Tak.
To je ten kruh. Jsem v tom kruhu. Kamo, teď tu vůbec nevím. Asi jo. No nic. Rychle to tu projedu. Hlavně tady to zkusím. Tady to zkusím u té zdi. Jen tak jako rychlově projet. To je podle mě daleko tuto. Tak já si jdu dolů, já nevím kam, kde je ten kruh. Kamu, kde to je? No nic, no, mě se neukazuje, kde ten kruh, kamo. Tak nic, no. Najdeme si ten další díl až někdy v dalším videu. Protože tady to není. No nic, nevadí. Pro dnešní době všechno, můžete dát like, odběr, sdílet a zdarec.